máme jednoho vědce, který teď na mezinárodní úrovni velmi uspěl. Matematik Eduard Feyerabend je totiž čtvrtým českým vědcem, který získal prestižní pokročilý grant Evropské výzkumné rady. 2300 zájemců o grant, 2000 z nich odešlo ze soutěže s prázdnou. Profesor Eduard Feyerabend byl jedním ze 300 šťastných. Pro svůj výzkum v matematické teorii tekutin peníze získal. Z České republiky byl loni jediný. Grant bude zahájen 1. května tohoto roku a za 5 let jeho trvání vyplatí Evropská rada pro výzkum týmu profesora Feyerabenda víc než 18 milionů korun. Přes 3 miliony korun na rok stačí na pokrytí části platů tříčlenného týmu, cesty do zahraničí i návštěvy expertů. Nákup přístrojů není potřeba. Teoretický matematik je, co se týče pracovních podmínek, docela skromný. Stačí mu počítač, tabule na složitější výpočty a ten nejdůležitější stroj, vlastní mozek. Eduard Feyerabend zasvětil matematice s trochou nadsázky řečeno i osobní život. Oženil se s matematičkou Šárkou Nečasovou, která dnes šéfuje jeho oddělení. Manžel tak zhruba 98-99 měl velice fundamentální výsledek, kde vlastně rozšířil práce jistého francouzského matematika Lyonce. Na modelech proudění tekutiny pak postavil celou svou práci. Grantový projekt je sice čistě teoretický, rovnice ale najdou i praktické využití. Výsledky jsou aplikovatelné na předpovědi počasí, protože aplikací je víc. Samozřejmě jedná se o pohyb tekutin, to znamená například i pohyb letadla nebo lodi, eventuálně automobilů. Modely hvězd, takzvaných neutronových hvězd, nebo modely, když ještě navíc k tomu stlačitelnému systému ještě přidáte radiaci, to znamená radiativní záření. Celá řada průmyslových aplikací by se mohla díky Feyerabendovým modelům zdokonalit. Jeden příklad za všechny. Podnik, který vyrábí stacionární motory, jsou takové ty motory, které stojí 24 hodin denně na poli, ty je potřeba chladit. Ředitel vývojového oddělení takovéhle fabriky si přečte v novinách, že tadyhle matematický ústav má vynikajícího experta na proudění tekutin s předáváním tepla. Tak prostě zavolá a řekne, podívejte se, pane Feyerabende, my vám tam pošleme člověka na vyškolení. Pro ústav by podobná spolupráce znamenala příliv dalších peněz, pro firmu pak odborníka s jedinečným know-how. Realita je ale jiná. Průmysl a věda k sobě hledají cestu jen velmi pomalu. A tak si vědci přilepšují třeba právě pomocí grantů. Pro nás to znamená, že v podstatě do budoucna se jaksi plánuje, že budeme soutěžit o část svých platů v grantové soutěži, a to si myslím, že není atraktivní ani pro mladé lidi, ani pro někoho jiného. Představa, že prostě moje budoucnost závisí na tom, jestli jsem úspěšný v grantové soutěži, není příliš lákavá. Zatím situace se nedostala až tak daleko, že by lidi museli odcházet kvůli tomu, že nemají granty, ale není vyloučeno, že v budoucnosti tomu tak bude. Svou budoucnost profesor Feyerabend zatím řešit nemusí. Ta totiž na následujících 5 let nese razítko evropského grantu. Prouděním tekutin se už před ním zabývaly generace vynikajících matematiků. Řešení problému tedy nebude snadné. Veronika Kvaková a redakce Česká televize. Pane profesore, najde řešení? To víte, že jo. Pokud nebude nikdo radit, aby vytyčil priority, a pokud na něj nebude nikdo naléhat, aby to bylo do poloviny příštího týdne, vsadil bych se, že jo. Tak teď má 5 let, jak jsme slyšeli. No prosím. Bude to stačit? Může nebo nemusí. To se nikdy u takovýhle věci nedá říct.